Tak, vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný dobrý den, horký letní podvečer, lépe řečeno. Zdravím vás ze studia Berlín Svobodného rádia. A než se dostanu k dnešnímu pořadu a zahájím ho všem známou znělkou, tak mi dovolte pár slov k vám, k posluchačům. Já bych chtěl velice moc poděkovat vám všem, které jsem o víkendu osobně potkal. Samozřejmě, že jsem vaše milé pozdravy vyřídil jak Soně, tak Martinovi, tak samozřejmě i Vladimírovi. A já vám to říkám proto, protože když člověk sedí sám ve studiu a kouká do monitoru na ty grafy, které tady běhají, a hlídá, aby to tak nějak všecko fungovalo, tak je to něco úplně jiného, než když se člověk s vámi, s posluchači, setká osobně a v podstatě pohovoří i o tom vysílání, dostane tu zpětnou vazbu. Bylo to velice příjemné, velice milé. Já vám všem mockrát ještě jednou děkuju a já doufám, že se budeme setkávat i do budoucna, jakože budeme na setkáních Svobodného rádia, protože by se mělo letos prý ještě jedno uskutečnit. Tak, ale to vám řekne spíš Vladimír se Soňou, až to bude aktuální. Takže to jen na úvod. A co se týče dnešních zpráv, tak dnešní zprávy jsou zajímavé v tom, že přinášejí informaci, které my jsme se ještě vlastně o víkendu smáli, ale ona je to skutečně realita. Jde opět o covidovou hysterii a psala o tom CNN Prima News, nicméně já jsem našel i zahraniční články přímo z USA a ty jsou více než znepokojivé. Takže jdeme na dnešní zpravodajský pořad Geopolitan. Takže ještě jednou pěkný a příjemný je dobrý podvečer. Hned se dostáváme k přehledu dnešních zpráv. Temná realita ukrajinského průmyslu náhradního mateřství uvnitř ukrajinské továrny na děti. Většina respondentů v průzkumu odmítá zbrojení. Většina Němců nechce, aby Berlín poslal střely Taurus Zelenskému. BRICS státy nyní diskutují o společné měně a rozšíření svého spojenectví. A je to opět tady, v USA zavádějí povinné roušky, covidová hysterie zde neutichla. Kritika přichází nejen z Ruska. Rusko obvinuje USA z možného podílu na vzniku koronaviru a plánování nové pandemie. Skandál v Evropské komisi. Miliony eur utraceny za stylisty a fotografy. Opět se vrátíme k tématu zbrojení. Německá vláda zrušila roční cíl 2% HDP pro NATO. Historický okamžik. Ukrajina obdrží stíhačky F-16 od Dánska a Nizozemska. Ukrajině se protiofenzíva nezdařila. Americké zpravodajské služby uznávají neúspěch protiofenzívy. Podíváme se i na Slovensko, to totiž stojí před volbami. Robert Fico odmítá vojenskou pomoc Ukrajině, blížící se volby a vzestup napětí. Kdo je zodpovědný za žhářství po celém světě? V Kanadě byly zatčeny 4 žhářky, 2 z nich jsou na útěku.
No a poslední příspěvek se bude týkat Fialovo vlády, ta má totiž nízké hodnocení a čelí kritice. Jak občané hodnotí vedení premiéra Petra Fialy? Tak jdeme nejdřív na Ukrajinu. Odtamtud totiž přichází přes BBC a další zahraniční mainstreamové zpravodajské služby zpráva týkající se náhradního mateřství a biznisu s dětmi. Temná realita ukrajinského průmyslu náhradního mateřství. Uvnitř ukrajinské továrny na děti. Válka zničila velkou část ukrajinské ekonomiky, jedno důležité odvětví, porody dětí náhradními matkami, však uprostřed bojů pokračuje. Válečný chaos zasáhl ukrajinskou ekonomiku, ale jedno odvětví uprostřed chaosu nadále vzkvétá. Podnikání v oblasti porodů dětí prostřednictvím náhradních matek. Zatímco svět sleduje vývoj konfliktu, objevují se v ukrajinských továrnách na děti hluboce znepokojivé příběhy. A my zde máme jeden, který ilustruje nelidskost, jež může zasáhnout i ty nejintimnější aspekty lidského života. V obsáhlé reportáži na serveru Politico, kterou převzala i BBC například, vychází tato šokující skutečnost najevo. V Los Angeles se Tania, nadějná 45-letá žena, vydala na cestu k mateřství, která nabrala otřesný směr. V zoufalé touze po dítěti se Tania a její manžel rozhodli pro náhradní mateřství, cestu plnou nadějí i nejistoty. Protože si nemohli dovolit neúměrně vysoké náklady na náhradní mateřství v USA, hledali v zahraničí a nakonec se obrátili na společnost Biotex, která se zabývá náhradním mateřstvím a sídlí v Kyjevě na Ukrajině. Myšlenka, že se jejich budoucí dítě narodí v zemi, k níž mají jejich předci blízký vztah, dodala jejich rozhodnutí nádech poezie. Proces začal na podzim 2017, ale Tanino znepokojení vzrostlo, když harmonogram přenosu embryí neodpovídal jejímu průzkumu. Věci nabrali šokující spád, když její manžel navštívil kliniku v Kyjevě a dozvěděl se, že její embrya byla darována jinému páru. Toto odhalení zdrtilo a zpochybnilo samotný základ její snahy o rodičovství. Mlčení ukrajinské společnosti Biotex.com se stalo ohlušujícím a zanechalo v ní nezodpovězené otázky a zničené sny. Tanin, srdcervoucí příběh nebyl ojedinělý. Pátrání velkých tiskových agentur, Politico a třeba německého Welt vyneslo na světlo síť stížností a obvinění kolem společnosti Biotex.com a vrhlo stín na pravděpodobně nejpopulárnější agenturu pro náhradní mateřství na světě. Příběhy o záměně náhradních dvojčat, ztracených embryích a obvinění ze zanedbání péče o náhradní matky vykresluje chmurný obraz odvětví plného neetických praktik. Citová zátěž byla obrovská. Páry toužící po dítěti se zapletly do sítě podvodů a zmařených nadějí. Anonymita, která byla stěžovatelům poskytnuta, jasně ukázala, jak citlivé jsou jejich příběhy a že se obávají následků, pokud promluví. Rostoucí zoufalství bezdětných párů dalo na Ukrajině vzniknout rychle se rozvíjejícímu průmyslu náhradního mateřství, v němž se každoročně narodí stovky dětí. Na pozadí válečného konfliktu a nejistoty tento průmysl nadále vzkvétá a těží z utrpení druhých. Společnost Biotex.com se svou uhlazenou internetovou prezentací a srdcerivnými příběhy o úspěších vykreslovala obraz štěstí, zatímco v zákulisí se hromadí stížnosti.
Regulační vákuum a protichůdné vnitrostátní předpisy poskytly společnostem, jako je Biotex.com, živnou půdu pro beztrestnou činnost. Nedostatek dohledu umožnil společnosti prosperovat navzdory případům obchodování s dětmi, obviněním z daňových úniků a praní špinavých peněz. Soudní řízení vedená proti společnosti byla odkloněna a zastavena, což za sebou zanechalo stopu frustrace a nespravedlnosti. Náhradní matky, často mladé Ukrajinky hledající východisko z chudoby, nebyly bezcitností tohoto odvětví ušetřeny. Slibovaná finanční úleva byla často draze zaplacena za jejich fyzickou a emocionální pohodu. Zprávy o nedostatečné lékařské péči, zdravotních komplikacích a nedostatečném odškodnění vykreslovaly chmurný obraz tohoto vykořisťování. Lákadlo náhradního mateřství jako řešení pro páry, které se potýkají s neplodností, dalo vzniknout celosvětovému průmyslu v hodnotě miliard dolarů. Známé osobnosti ho podporovaly a tato praxe se stále více normalizovala. Ale příběhy z Ukrajiny odhalily znepokojivé spodní stránky. Rostoucí poptávka po náhradním mateřství vedla k nárůstu etických obav, protože ženská těla se stala zbožím a děti produktem transakčního procesu. Zatímco svět sleduje boj Ukrajiny s Ruskem, zdá se, že odvětví náhradního mateřství navzdory všemu skvétá. Uprostřed bojů údajného nedostatku vody a výpadku proudu společnost Biotex.com vytrvala a přizpůsobila se těmto okolnostem. Stejná válka, která uvrhla zemi do chaosu, se stala součástí marketingové strategie, která spojila snahu o rodičovství s bojem o přežití. Závěrem, příběh Tanji, Viktorie, Tatiany a bezpočtu dalších lidí vrhají světlo na nevyřešené stinné stránky náhradního mateřství. Jejich zkušenosti podtrhují naléhavou potřebu etické regulace, komplexního dohledu a přehodnocení komercializace lidského života neboli prodeje lidí. Citová zátěž těchto párů i náhradních matek byla obrovská a je silnou připomínkou toho, že lidskost nesmí být nikdy obětována na oltář zisku. A nyní se podíváme do Německa, protože v Německu nyní probíhají velice důležité a zásadní diskuze. Většina respondentů v průzkumu odmítá zbrojení. Němci totiž nechtějí, aby Berlín odevzdal střely Taurus Zelenskému. 52% Němců je proti dodávce raket s plochou dráhou letu Taurus na Ukrajinu. Vyplývá to z průzkumu veřejného mínění, který provedla agentura ARD Deutschland Trend. Většina příznivců válkychtivé strany zelených je pro tyto dodávky. ARD Deutschland Trend položila otázku. Mělo by Německo dodat Ukrajině střely s plochou dráhou letu typu Taurus? Výsledek ukazuje, že většina respondentů je proti tomu, aby berlínská spolková vláda tento zbraňový systém Zelenskému poskytla. Pouze 36% respondentů je pro tuto dodávku. Z analýzy vyplývá, že v odpovědích na tuto otázku existují jak regionální rozdíly, tak především rozdíly v příznivcích jednotlivých stran. Na východě republiky podporuje takový krok pouze 21% respondentů. Na západě je pro 40%. I zde však 47% hlasuje proti těmto dodávkám. Přiřadili se odpovědi na tuto otázku ke stranickým preferencím respondentů, objeví se vážné rozdíly. Scholzova SPD, tedy sociální demokraté, je rozdělena.
42% je pro, 42% proti a 16% nemá na tuto otázku jasný názor. Příznivci odboru jsou se 45% pro dodávky, ale se 48% proti. Jasné odmítnutí se objevuje mezi voliči a sympatizanty Alternativy pro Německo AFD. Zde je pro pouze 18% dotázaných. Největší souhlas je mezi příznivci Lindnerovy strany 56% a nepřekvapivě mezi válečnou jedničkou v zemi zelenými. Zde se 68% respondentů vyslovilo pro dodání hřízených střel, které s doletem až 500 kilometrů rozhodně nejsou obranou, ale útočnou zbraní. Scholz s jejich vydáním stále váhá, ale stejně tak učinil i se všemi ostatními zbraněmi, které Zelenskému nakonec předal. A nyní si povíme, co vlastně ty rakety Taurus jsou. Taurus je německá řízená střela země-vzduch středního doletu. Název je akronymem pro Target Adaptive Unitary and Dispenser Robotic Ubiquity System, cílový adaptivní jednotný a výmetný robotický systém. Taurus byl vyvinut jako modulární zbraň s odstupem pro různé druhy užitečného zatížení a mise. Střela s plochou dráhou letu je německo-švédským protějškem souběžně vyvíjené britsko-francouzské střely Storm Shadow. Taurus je modulární střela, kterou lze dodat s různým užitečným zatížením. Základní tvar byl převzat z výmetnice munice DVS-39, má přibližně 5 metrů dlouhý trup, je vyroben z hliníkového odlitku a má obdélníkový tvar. Na horní straně jsou připevněna dvě výklopná křídla a na ocasní části je připevněn X-ocasník pro řízení. Jako u každé střely s plochou dráhou letu obsahuje přední část navigační systém, který umožňuje autonomní let v nízké výšce přes nepřátelské území. Navigační systém vyvinutý pro Taurus se skládá z přijímače GPS, inerciálního navigačního systému INS, terénní referenční navigace TRN a obrazového navigačního systému IBN. 12-kanálový přijímač GPS s kódem P byl vybaven ochranou proti rušení AE a běžně se používá pro navigaci. Pokud je příliš nepřesný nebo není k dispozici, je určování polohy založeno na navigačním systému TriTech. A teď to nejdůležitější, střely Taurus nejsou na radarech i při tom letu v té nízké, vlastně nízko nad zemí, tak nejsou zachytitelné radary. Nejsou. Takže to je nejdůležitější poznámka k těmto střelám. Jdeme na další zprávu. Nyní zpráva, kterou se z mainstreamu nemáte šanci dozvědět. BRICS státy totiž nyní diskutují o společné měně a rozšíření svého spojenectví. Na setkání BRICS v Jihoafrické republice byly položeny ambiciózní plány, včetně vytvoření společné měny a možného rozšíření této mezinárodní aliance o další členy. Hostitel summitu, prezident Jihoafrické republiky Cyril Ramaphosa, odhalil, že 5 členů BRICS, tedy Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jihoafrická republika, uvažuje o opuštění amerického dolaru ve svých obchodních transakcích. Nápad používat místní měny pro usnadnění obchodu a investic mezi členy BRICS byl zejména podpořen Brazílií. Brazilský prezident Luiz Inácio Lula da Silva zdůraznil,
že společná měna by mohla výrazně zvýšit obchodní a investiční možnosti mezi členy BRICS, což by naopak snížilo zranitelnost vůči fluktuacím směnných kurzů. Vedle toho diskutuje aliance BRICS, k níž patří Čína, Indie, Rusko, Brazílie a Jihoafrická republika, také o možnosti rozšíření svého členství o další státy. Tento návrh vyvolal různé názory mezi členy. Zatímco Čína a Rusko podporují expanzi, prezident Lula zdůraznil, že BRICS by neměla konkurovat jiným globálním skupinám, jako jsou G7, G20 nebo Spojené státy. Čínský prezident Xi Jinping se jasně vyslovil pro rychlé přijetí dalších států a tuto myšlenku podpořili i Jihoafrická republika a Brazílie. Indický zástupce uvedl, že i když je o rozšíření ochoten uvažovat, musí být stanovena jasná základní pravidla. Zprávy z BRICS naznačují, že až 40 států má zájem stát se součástí této aliance. Během summitu členové také diskutovali o aktuální mezinárodní situaci. Prezident Ramaphosa zdůraznil snahu BRICS přispět k ukončení konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou. Prezident Putin zase potvrdil, že i Rusko chce ukončit konflikt na Ukrajině a opakovaně tvrdil, že konflikt byl způsoben Západem a jeho spojenci. Diskuze se však neomezily jen na ekonomickou a geopolitickou spolupráci. Prezident Xi Jinping zdůraznil důležitost nové rozvojové banky BRICS a navrhl sdílení satelitních dat a společný vývoj v oblasti umělé inteligence. Zároveň vyzval k posílení kulturní výměny a vyhýbání se ideologickým a institucionálním konfrontacím s demokratickými zeměmi. Celkově lze říci, že letošní setkání BRICS odráží širokou škálu diskuzí a názorů, jak členové pracují na prohloubení svých ekonomických vztahů, posilování své aliance a řešení společných výzev. Možnost společné měny a expanze této skupiny by mohla v následujících letech mít značný dopad na globální ekonomické změny. A je to tu zas. Ano, řeč je o covidu. V USA zavádějí povinné roušky. Covidová hysterie zde neutichla. Roušky se stávají opět běžným doplňkem života na univerzitách a v nemocnicích po celých Spojených státech. V reakci na stoupající počty případů COVID-19 se univerzity a zdravotnická zařízení znovu uchylují k povinnému nošení roušek jako ochranného opatření. Podle portálu No College Mandates, já se omlouvám, já angličtinu moc neumím, víc než 100 univerzit v USA stále vyžaduje, aby jejich studenti byli povinně očkováni proti covidu, aby se mohli osobně účastnit výuky. Kromě toho, některé školy budou stále ukládat povinnost nosit roušku v interiérech, až se studenti v září vrátí zpět do výuky. Tak například Rutgersova univerzita, jedna z nejlepších státních univerzit v USA, stále udržuje požadavek na nošení roušek na svém kampusu, i když v některých částech země se situace s pandemií zdá uklidňovat. Cituji, abychom zajistili, že pomáháme chránit zdraví a bezpečnost našich pacientů, našich zaměstnanců a naší komunity,
Znovu jsme zavedli povinné používání roušek pro lékaře, zaměstnance, pacienty, členy a návštěvníky v nemocnici a zdravotnických zařízeních v oblasti služeb Santa Rosa. To uvedla společnost Kaiser Permanente, provozující nemocnice a lékařské ordinace ve více než 8 státech a distriktu Columbia. Nemocnice jako Kaiser Permanente a Sutter Health také zdůrazňují důležitost očkování. Jakmile bude vakcína COVID-19 k dispozici na podzim, aby se mohli chránit před závažnými onemocněním. S nárůstem počtu pozitivních případů COVID-19 se zvyšuje také tlak na zaměstnance zdravotnických zařízení, aby nosili roušky jako další vrstvu ochrany. I když se situace, alespoň podle amerických médií, zdá uklidňovat, zdravotní úřady varují, že na podzim může dojít k dalšímu nárůstu případů. Monitorování infekcí COVID-19 se stává obtížnějším, protože mnohem méně lidí se testuje v klinických zařízeních, kde se výsledky automaticky zaznamenávají. Někteří odborníci nyní spoléhají na sledování koncentrace viru COVID-19 v odpadních vodách, což může být indikátorem šíření viru v komunitě. Situace s pandemií COVID-19 zůstává dynamická a zdravotnická zařízení v USA přijímají opatření k ochraně zdraví a bezpečnosti pacientů a personálu. Zatímco vakcíny podle nich poskytují naději na zvládnutí pandémie, nošení roušek zůstává jedním z klíčových opatření pro omezení šíření viru. Tak, a my u tohoto tématu ještě zůstaneme, protože zde máme další zprávu, ale z té bude mnoho z vás velice překvapená. Kritika přichází nejen z Ruska. Rusko obvinuje USA z možného podílu na vzniku koronaviru a plánování nové pandemie. V posledním zvratu v diplomatických vztazích mezi Ruskem a Spojenými státy vznáší Rusko závažná obvinění vůči USA týkající se možného podílu na vývoji koronaviru a plánování nové pandemie. Šéf ruské obrany proti jaderným, biologickým a chemickým útokům, generálporučík Igor Kirillov, ve středu zveřejnil prohlášení, ve kterém tvrdí, že Spojené státy byly zapleteny do zavlečení koronaviru do světa a současně pracují na vyvolání další biologické krize. Kirillov upozorňuje, že i přesto, že oficiálním cílem amerických programů by mělo být monitorování nemocí a pomoc rozvojovým zemím, ve skutečnosti se zdá, že Pentagon provádí nekontrolovaný výzkum biologických zbraní. To podle něj zahrnuje studium potenciálních původců biologických zbraní, včetně antraxu, tularémie a koronaviru, a také původců ekonomicky významných infekcí, jako je patogenní ptačí chřipka a africký mor prasat. Kirillov hovoří o jasném trendu, podle kterého se původci, na které se Pentagon zaměřuje, stávají pandemiemi a americké farmaceutické společnosti z toho samozřejmě těží. Generál Kirillov také naznačuje možný vztah mezi americkou agenturou pro mezinárodní rozvoj USAID a vznikem nového koronaviru. Zmiňuje spolupráci velkých farmaceutických společností a USAID na vývoji nových kmenů koronaviru prostřednictvím organizace EcoHealth Alliance, kterou vede Petr Dačak. Podle Kirillova je EcoHealth Alliance
klíčovou organizací při studiu různých kmenů koronaviru a mechanismu jejich přenosu ze zvířat na člověka. Kromě toho generál upozornil na cvičení Event 201, tedy událost 201, které provedla John Hopkins University v New Yorku v říjnu 2019, tedy 2 měsíce před prvními oficiálními zprávami o výskytu nového koronaviru v Číně. Toto cvičení simulovalo epidemii dosud neznámého koronaviru, což generál považuje za podezřelé. Ruský generál také kritizuje vytvoření nového Úřadu pro politiku pandemické připravenosti a reakce ve Spojených státech, který má za úkol řešit biologické výzvy, včetně geneticky modifikovaných virů. Obává se, že USA mohou využít tzv. Obranné technologie k útočným účelům a ke globálnímu řazení vytvářením biologických krizí. Celým procesem biomedicínské války bude pravděpodobně dominovat Ústav infekčních nemocí americké armády ve Fort Detricku, který má biologickou laboratoř nejvyššího stupně zabezpečení. Ruský generál tvrdí, že tento ústav se podílí na amerických biologických programech v různých částech světa a provádí celou škálu vojensky využitelných prací s nebezpečnými patogeny. Není to ale jen Rusko, které kritizuje aktivity USA v oblasti biologických zbraní. Čína také v minulosti vyjádřila své obavy ohledně amerických vojenských biologických laboratoří na Ukrajině a položila několik otázek ohledně účelu těchto projektů. Celkově jsou tato obvinění a kritiky důležitými faktory ve vývoji mezinárodních vztahů a mohou mít dalekosáhlé důsledky pro globální spolupráci v oblasti bezpečnosti a biologické ochrany. Já jen zmíním, že například zdroj k události 201 je přímo ze webových stránek oficiálních Bílého domu. Tak, jdeme na další zprávu. Nyní se trošku podíváme na zoubek Evropské komisi, protože ta čelí skandálu. Miliony eur totiž byly utraceny za stylisty a fotografy. Evropská komise se dostala do centra pozornosti kvůli šokujícím zprávám o výdajích na stylistické služby, konkrétně za fotografy a vizážisty, které čerpá z peněz daňových poplatníků. Informace, které vyplývají z parlamentní otázky položené skupinou ID v Evropském parlamentu, odhalují, že od roku 2019 utratila tato instituce přibližně 3 miliony eur na tyto služby. Christine Andersonová, mluvčí pro mediální a kulturní politiku delegace AFD ve skupině ID, mimochodem je tam i v této skupině nebo frakci ID i SPD, naše ostře reagovala na tato zjištění. Cituji. Komise paní von der Leyen utratila od roku 2019 téměř 3 miliony eur za fotografy a vizážisty. To je šokující vysoká částka, jak uvedla v tiskové zprávě. Zdá se, že tato zpráva vyvolává otázky týkající se efektivity a transparentnosti výdajů v Evropské komisi. Andersonová tvrdí, že mezi desítkami tisíc úředníků v Bruselu by měl být někdo, kdo by byl schopen prezidentku komise, Ursulu von der Leyen, šikovně vyfotit. Místo toho jsou daňovým poplatníkům účtovány milionové částky na fakturách externích poskytovatelů služeb. To vedlo k otázce,
zda by tuto práci nemohlo zvládnout 10 až 20 úředníků na plný úvazek za mnohem nižší náklady. Ještě znepokojivější ale je, že účetní oddělení Evropské komise zřejmě není schopno tyto náklady rozdělit na jednotlivé rozpočtové roky a jednotlivé komisaře, ale uvádí pouze celkový součet za celé kolegium komisařů, včetně naší madame Jourové. To vede k podezření, že buď se jedná o amatéry, nebo mají být náklady utajeny, což by vyvolalo další otázky týkající se transparentnosti a odpovědnosti. Tato kontroverze však není ojedinělým případem v Evropě. Nedávno bylo zjištěno, že výdaje za kadeřníky a kosmetičky bývalé německé kancléřky Angely Merklové stály německé daňové poplatníky od konce roku 2021 nejméně 55 tisíc eur. Zprávy naznačují, že i další němečtí politici, jako spolková ministryně zahraničí Annalena Baerbocková a ministr hospodářství Robert Habeck, si nárokují vysoké částky za stillingové procedury. Celá situace nyní vyvolává diskuzi o tom, jak by měly evropské instituce a politici hospodařit s finančními prostředky daňových poplatníků, a zda by neměli být více odpovědní za své výdaje. Transparentnost a efektivita se stávají stěžejními tématy, které budou pravděpodobně nadále probírat nejenom média, ale také političtí činitelé a veřejnost. A já jen doplním, 3 miliony krát 23 máte náklady Evropské komise na kadeřníky a fotografy českých korunách. Tak, a jdeme na další zajímavou zprávu, protože samozřejmě vláda Petra Fialy tak se jde přetrhnout, aby plnila závazky vůči mezinárodním institucím a organizacím. Česká republika se zavázala odvádět 2% HDP do NATO. No, podívejme se teď na Německo, jak se k tomuto postavili. Německá vláda zrušila roční cíl odvodu 2% HDP do NATO. Německá vláda vytvořila vlnu kontroverzí tím, že opustila roční cíl vydávání 2% ekonomického výkonu na zbrojení stanovený NATO. Toto rozhodnutí, které bylo oznámeno před několika dny, vyvolalo rozruch jak na domácí, tak mezinárodní scéně. Zrušení tohoto cíle přichází poté, co vláda odmítla přijmout právně závazný závazek k této otázce. Namísto pevného závazku na roční vydávání 2% HDP na obranu, německá vláda se nyní bude řídit takzvaným cílem NATO ve víceletém průměru. To znamená, že investice do obrany budou rozloženy do několika let a tak mohou být některé roky překročeny, zatímco jiné nedosaženy, tedy těmito 2%. Tuto změnu podpořilo ministerstvo zahraničí, jehož členkou je ministryně Annalena Baerbocková ze strany zelených. Kancléř Olaf Scholz zdůraznil, že vláda bude i nadále dlouhodobě vynakládat 2% hrubého domácího produktu na obranu, přičemž tyto prostředky budou pocházet z rozpočtu a zvláštního fondu ve výši 100 miliard eur. Tento krok by měl pomoci urychlit nákup vojenského materiálu a vybavení pro Bundeswehr. Komisařka pro obranu Eva Höglová vyjádřila opatrný optimismus ohledně snah o urychlení nákupu vojenského vybavení. Uvedla, že se již začíná pozorovat zlepšení v těchto snahách,
Jedním z příkladů je rychlejší nákup osobního vybavení pro vojáky, což bylo podpořeno alokací 2,4 miliard eur. Spolkový sněm rovněž stanovil termín pro vybavení vojáků přilbami, batohy, ochrannými vestami a ochranou proti chladu do roku 2025 místo původního termínu roku 2030. Kromě změny v časovém horizontu nákupů se nyní také upouští od vývoje vlastního vojenského vybavení a spoléhá se více na dostupný materiál na trhu. To zahrnuje i nákup jak jinak než amerických stíhaček F-35 jako náhrady za starší letouny Tornado. Zároveň se pracuje na zlepšení interních procesů a postupů, aby se urychlilo dodávání potřebného vybavení. I přes tyto pozitivní kroky, tedy podle vlády pozitivní kroky, existují obavy ohledně stavu německé armády. Několik generálů varovalo, že Bundeswehr je prakticky nefunkční a nebyl by schopen čelit většímu konfliktu, jak zdůraznila politička sociálních demokratů Eva Höglová, dosažení 2% cíle NATO stále zůstává vzdáleným cílem pro Německo. Armáda potřebuje více finančních prostředků, a to i přes snahy o změny a urychlení procesů. Celkově je tato změna v přístupu Německa k vojenským výdajům významným posunem, který bude sledován s velkým zájmem jak na domácí, tak mezinárodní úrovni. Je zřejmé, že otázka vojenského financování bude nadále diskutována a sledována s velkou pozorností. Tak a u zbrojení ještě zůstaneme, ale podíváme se zpět na Ukrajinu. Ukrajina totiž obdrží stíhačky F-16, a to od Dánska a Nizozemska. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v neděli 20. srpna slavnostně oznámil, že jeho země obdrží moderní stíhačky F-16 od Dánska a Nizozemska. Toto dlouho očekávané rozhodnutí na Ukrajině bylo ohlášeno během Zelenského návštěvy Kodaně, kde se setkal s premiérem Markem Rutem a dánským ministrem obrany. Ukrajina již dlouho usilovala o modernizaci svého letectva a získání západních stíhaček. To bylo považováno za klíčový krok k zlepšení schopnosti země bránit se proti ruské politice. Zelenský však čelil překážkám, zejména blokádě dodávek stíhaček F-16 ze strany USA, kde byly tyto letouny vyvinuty. Nicméně, nedávno došlo k zlomu, když Washington uvolnil cestu pro dodávky ze třetích zemí. Během jednání v Kodani prezident Zelenský zdůraznil, že tento krok představuje významný průlom pro Ukrajinu. Po vyškolení ukrajinských pilotů by mělo být do země dodáno celkem 42 stíhaček F-16. Datum dodání však zůstává nejisté a bude záviset na úzké spolupráci s USA a dalšími partnery, včetně zajištění potřebných povolení, infrastruktury a logistiky. A podle neověřených zpráv by měla Ukrajina stíhačky F-16 tak, aby byly nasaditelné, tak by to mělo trvat až několik let. Toto rozhodnutí přichází po vytvoření koalice vedené Dánskem a Nizozemskem v rámci NATO, která má za úkol vycvičit ukrajinské piloty k používání stíhaček F-16. Kromě Dánska a Nizozemska se také spekuluje o možných dodavatelích amerických stíhaček, včetně Belgie a Norska. Dánsko plánuje přesvědčit další země, aby se připojili k této koalici.
Stíhačky F-16 v Nizozemsku postupně stávají zastaralými, protože jsou nahrazovány údajně modernějšími modely F-35. Nizozemské královské letectvo stále provozuje 42 letounů F-16, z nichž 24 je stále provozuschopných. Zelenský dnes poděkoval Dánsku a Nizozemsku, v neděli poděkoval Dánsku a Nizozemsku za tuto významnou podporu a zdůraznil, že toto rozhodnutí představuje začátek nové éry pro ukrajinské letectvo. Dnes se to konkretizuje. Budou na ukrajinském nebi. Děkujeme Nizozemsku, děkujeme vám, Marku. Děkuji všem, kteří pomáhají. To prohlásil Zelenský s velkým úsměvem na tváři. Dodal také, že tento krok je pouze začátkem dlouhé cesty k posílení bezpečnosti Ukrajiny. Tak a nyní k další velice důležité zprávě, která přichází z těch největších západních zpravodajských agentur, zprávy, která nebyla ani jednou mainstreamovou agenturou v České republice ocitována. Mohu zde zdůraznit Washington Post americký anebo francouzskou agenturu AFP. O co se jedná? Ukrajině se protiofenzíva totiž nezdařila. Americké zpravodajské služby uznávají neúspěch protiofenzívy. Americké tajné služby nyní uznávají, že ukrajinská protiofenzíva selhala před ruskou obranou na východní Ukrajině. Nedostatek vybavení a tvrdohlavá ruská obrana se staly klíčovými faktory tohoto ukrajinského selhání. Americké zpravodajské služby uznávají neúspěch ukrajinské protiofenzívy, která měla za cíl odříznout ruský pozemní most na Krymský poloostrov. Zpravodajské agentury tvrdí, že Západem dodané vybavení a vojenské zbraně v hodnotě miliard dolarů nestačily na to, aby ukrajinské síly dosáhly svých strategických cílů. Podle deníku The Washington Post, který cituje zasvěcené osoby obeznámené s tajným vyhodnocením situace, protiofenzíva pravděpodobně nedosáhne důležitého jihovýchodního města Melitopol, které leží na křižovatce dvou hlavních dálnic a železniční trati, umožňující Rusku přepravu vojenského personálu a vybavení na Krym. Podle zpravodajských agentur byly příčinou neúspěchu protiofenzívy hluboká minová pole a zákopy, které Rusko v regionu položilo. Ukrajinská armáda nebyla schopna překonat tato obranná zařízení, což vedlo k diskuzi o tom, kdo nese vinu za neúspěch. I když Ukrajina obdržela západní zbraně, včetně amerických bojových vozidel Bradley, tanků Leopard 2 německé výroby a speciálních odminovacích vozidel, zdá se, že tato technologie nestačila na ruskou obranu. Melitopol, který byl považován za vstupní bránu na Krym, zůstává nedosažitelný pro ukrajinské síly, a to i přes snahu protiofenzívy. Tento významný strategický bod leží na cestě k odříznutí ruského přístupu na Krym po souši. Ukrajina zahájila protiofenzívu v naději,
že se jí podaří zopakovat úspěch z minulého roku, kdy postoupila Charkovskou oblastí. Technika dodaná Západem, včetně amerických bojových vozidel a tanků, selhala v boji proti dobře připravené ruské obraně. Proto přešla Ukrajina k taktice spoléhání se na menší jednotky postupující v různých oblastech fronty, což vedlo k částečným úspěchům v různých oblastech, ale nepodařilo se jí prolomit hlavní ruskou obranou linii. V americkém kongresu se vedou spory ohledně pomoci Ukrajině. Někteří republikáni odmítají žádost prezidenta Joe Bidena o dodatečnou pomoc ve výši 20,6 miliardy dolarů, zatímco jiní kritizují administrativu za nedostatek silnějšího vojenského vybavení pro Ukrajinu. I přes neúspěch proti ofenzívy odmítají američtí představitelé kritiku, že by silnější zbraně přinesly odlišný výsledek. Generál Mark A. Milley, nevím, jak se to čte, předseda sboru náčelníků štábu, uvedl, že protiofenzíva byla vždy vnímána jako dlouhá a krvavá. Navzdory nedosažení strategických cílů věří, že se Ukrajině podařilo oslabit ruské síly a způsobit jim ztráty. Podle nového hodnocení amerických zpravodajských služeb, které se shoduje s tajnou únorovou prognózou, bude protiofenzíva tato protiofenzíva zdaleka nedosáhne cílů Ukrajiny. Rusko se ukázalo být vytrvalejším a lépe připraveným protivníkem, než se očekávalo. Moskva využila zákopy, minová pole a svého letectva k úspěšné obraně. Ačkoliv zima přinese nové výzvy v boji, je možné, že Ukrajina bude pokračovat v protiofenzívě, i když to bude obtížnější z hlediska zásobování vojsk. Nicméně, takové podmínky by mohly přinést výzvy i pro Rusko, které bude muset čelit bojovým operacím v chladném počasí. Tyto informace přinesl americký mainstreamový deník The Washington Post a francouzská zpravodajská agentura AFP. A nyní se z Ukrajiny přesuneme na Slovensko. To stojí totiž před volbami. Robert Fico odmítá vojenskou pomoc Ukrajině, blížící se volby a vzestup napětí. S blížícím se termínem slovenských parlamentních voleb, kterým zbývá necelých 6 týdnů, se politická scéna v zemi rozproudila do bouřlivých vod. Ex-předseda slovenské vlády Robert Fico výrazně vyjádřil svůj názor ohledně vojenské pomoci Ukrajině, vyvolal polemiku ohledně politického směřování Slovenska a kritizoval policejní akce, které považuje za pokusy o likvidaci opozice. V pondělí ráno ve vysílání Českého rozhlasu Plus Robert Fico výrazně prohlásil, že pokud jeho strana Smer sociální demokracie získá ve volbách vládní pozici, Slovensko nepošle na Ukrajinu ani jeden jediný náboj. Tyto kontroverzní výroky získaly pozornost kvůli současnému konfliktu na Ukrajině a snahám o ukrajinské členství v NATO. Slovensko se připravuje na parlamentní volby, které proběhnou 30. září. V aktuálním průzkumu volebních preferencí má Ficova strana Směr sociální demokracie 20%, čímž si udrží první příčku.
Avšak politická situace je komplikovaná a nejistá. S odstupem 5% bodů následuje liberální progresivní Slovensko a těsně za ním strana Hlas expremiéra Petra Pellegriniho. Fico ostře kritizuje současnou situaci, kterou označil za neustálý tlak na likvidaci opozice. Tvrdí, že od roku 2020, kdy opozice převzala vládní pozici, pracuje skupina prokurátorů, která se snaží dostat hlavní představitele opozice do vězení. To vyvolalo kontroverze a nárůst napětí v zemi. Situace se dále ještě zhoršila, když Národní kriminální agentura NAKA zadržela bývalého policejního prezidenta Tibora Gašpara, který kandiduje do parlamentu za stranu Směr. Následně probíhala série zatýkání a obvinění v rámci akce Rozuzlení, zahrnující šéfa tajné služby SIS, jeho předchůdce a ředitele Národního bezpečnostního úřadu. Fico označil tyto akce za policejní převrat, který má nahrát liberálním stranám. No, slovenské politické strany se začínají vyjednávat o možných koaličních partnerech po volbách. Robert Fico neuvádí konkrétního partnera a tvrdí, že každá strana s více než 5% volebních hlasů má právo sednout za stůl a jednat o budoucí vládě. To znamená, že situace je otevřená a může dojít k nečekaným spojenectvím. Tak a my už se bohužel nedostaneme k zprávě, která je relativně dlouhá a týká se těch požárů, které byly údajně způsobeny změnami klimatu. Ale to nevadí, my si tuto velice zajímavou a důležitou zprávu necháme na pátek. Já se dostanu ještě k jedné zprávě, která je pro nás všichni relevantní, a to je hodnocení a kritika Fialovy vlády. Jak občané hodnotí vedení premiéra Petra Fialy? Premiér Petr Fiala čelí samozřejmě výzvám, jakých se zřejmě ani nedopustil jeho předchůdce. Podle nedávno zveřejněného průzkumu od mezinárodní agentury Morning Consult neschvaluje 3/4 českých občanů směřování země pod jeho vedením. Země se nachází na posledním místě mezi 22 sledovanými zeměmi, což jasně ukazuje na nízkou úroveň podpory pro Fialovu vládu. No a výsledky průzkumu, který probíhal od 28. června do 4. července tohoto roku, jsou neúprosné. Pouze 21% občanů schvaluje směřování republiky pod vedením Petra Fialy. To je alarmující údaj, který značí nízkou úroveň důvěry v současnou Fialovu vládu. Co to znamená? 74% Fialovu vládu neschvaluje. A samozřejmě Fialova vláda čelí i stálému poklesu popularity. Tak, to byla taková kratičká zpráva. Na závěr, vážení a milí posluchači, já vám moc krát děkuji za pozornost. V pátek se s vámi budu opět těšit naslyšenou a nezbývá mi, než vám popřát za minutu a půl příjemný poslech dalšího pořadu na Svobodném rádiu. Ještě jednou pěkný a příjemný podvečer.